Etída číslo 9 a 10 dohromady. Prosím tě, celou dobu počítej, nebo říkej si tati, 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 proto, aby byl lehký zvuk. Pak soustřeď se na koneček prstů a nezatěžuj ruku. To znamená, nezatěžuj to zápěstí a neplač na to. Protože v rychlém tempu to pak nezvládáš. To je hodně těžký, ta ruka při... Ta, jo, ta ruka, ty prsty jsou přitížené. Jo, nedá se hrát. Takže vylehčí celou tu ruku a zaměř se na koničky, na zběhost prstu, na koničky, na pohyb. Tak, budeš počítat tati, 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 nebo prvá, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Máme tady 6 osminových dob a hrajeme 16. Já zkusím tati, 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 to možná, že bude snadší. Takže, jdeme. Levou připravíme to. Tak, když nepočítáme, tak musíme vědět stejně, kdy hraje pravá a levá, kdy hraje pravá a levá spolu. Dohromady. Takže a to víš, že máme na první dobu v prvním taktu levu, pak máme tady taky na první dobu, ve třetím taktu máme na první dobu a na čtvrtou dobu a v čtvrtém taktu jenom na první. Tak. A na který tón hraje ta leva. Takže tady máme na C, tady máme na F, znovu na C, na D, na C. Potom, ty pomůlky máme proto, to jsem mi říkala, že proto, aby jsme tu levou ruku připravili na další akord, takže využij tu možnost a připrav to co nejdřív. Jo, zkusíme to ještě jednou a sledujeme, kdy, co s čím se spojuje. No a pak, jak jsem říkala, musí být aktivní koníček prstů. Aktivní to neznamená, že musíš hrát rychlé tempo, ale sám o sobě, aby ten prst byl jakoby rychlejší, rychleji stisknout tu klávesu. Jo? Dolů. Pohyb aktivní, pohyb dolů. Jo? Takže zkusíme ještě jednou. S C-čkem hrajeme. C-čko. Třetí, čtvrtá, pátá, šestá. S palcem F-ka. A třetí. Podívej na tu levou. Já jsem ji už připravila. Připravila jsem. Jo, ani nemusíme vědět, které noty, stačí vědět od které noty. Tak, etída číslo 10. Takže taky tam můžeš tati, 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 nebo prvá, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Pravá ruka, takže doprovod hraje na první a čtvrtou dobu 3 takty, no a potom v čtvrtém taktu jenom na první dobu. Takže taky rovně, taky zaměř se na to, aby tu ruku nepřetěžovala, jo, a aktivní koníček prostu. Jo, tati, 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 tati. Ten jazyk, jak to říkání těch dob, ti pomůže to hrát přesně ty doby. A i upřesnit tu techniku. Takže tati, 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 připravit pravou. Tati, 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 vždycky ji připravuj. Tati, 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 tati. Teď zkusíme na kterou dobu, takže pravou.